Má dvě ceny Thálie, má i Českého lva, dokonce i cenu za dabing. Skoro půl století je členkou činohry Národního divadla a přesto je úplně normální, přátelská, milá, pokorná a skromná, ale nepřehlédnutelná. A kdokoliv slyší její hlas, okamžitě ví. Mým hostem face to face je dnes herečka a dabérka Táňa Medvecká. Táňo, krásný den. Dobrý den. Jste taková kuriozita mezi herci, víte to? Ne, proč? Protože jste vystudovala DAMU, máte vysokou školu, ale nemáte maturitu. Tak to mě zaujalo. Ano, no, to jsou hříchy mládí. Jak se to stalo? No, to se stalo tak, že jsem vlastně šla dělat zkoušky na DAMU už z druhého ročníku gymnázia. No a protože mě na to DAMU přijali, tak udělili mi dispens. To přeskočila? Ano, děkan mi udělil dispens, tak já jsem neměla tu maturitu a když jsem se jí domáhala, šla jsem tenkrát dokonce na to ministerstvo školství, že bych si ráda tu maturitu dodělala třeba dálkově, tak mi řekli, prosím vás, se vás na to v životě nikdo ptát nebude. A navíc byl nějaký zákon, který to neumožňoval, že se to dalo složit až po 21. roce a to já už jsem měla ten diplom z toho DAMU. No. Dal vám to třeba někdy někdo takzvaně sežrat, nebo naštěstí? Nemusel mi to nikdo dávat sežrat, já si jsem sama dost dobře vědoma svých nedostatků a taková ta moje jako celoživotní jakoby záliba ve studiu, tak to je asi taky jeden z důvodů, protože třeba v takových těch přírodních vědách nebo tak, no tam jsem primitiv, úplný hlupák, prostě nic nevím, nic neznám. Potřebovala bych to všecko se naučit, doučit někdy. Tak člověk nemůže úplně umět všechno dokonale, ale zase jste skvělá herečka, věnujete se své profesi desítky let. Já jsem mluvil o tom, že jste skoro půl století, 47 let členkou Národního divadla, je to počíte, tak? Vy jste to počítali, no jo, je to, ano, 75 a to už je 47, já už jsem to asi přestala počítat, no, to je strašný. To, no, je, to je úctyhodná strašný. Doba. No. Pamatujete si, když jste poprvé vstoupila na to jeviště toho Národního divadla? Jo, tak to si samozřejmě pamatuju, no, to bylo při zkoušení hry Vojna a mír. Dělal to tenkrát sovětský režisér Ancimov a já jsem tam hrála kněžnu Marii. No a tak to si samozřejmě pamatuju, to si člověk to nemůže zapomenout. No. Zažila jste tam řadu velkých hereckých jmén. Máte někoho takového top, na kterýho nikdy nezapomenete, kdo vám přirost k srdíčku? Tak těch jmén by bylo určitě víc, ale fakt jsem měla velikánský štěstí, že jsem tam celou tu úžasnou gardu zažila slavnou, prostě pan Heger, paní Medřická, pan Lukavský, pan Pešek, Růžek, Munzar, Hlaváčová, no všechny tyhle fakt mimořádní velcí herci. Pak jste se s nimi potkala nejenom na jeviště, ale třeba i před kamerou. Tak, jako já jsem toho vlastně ze začátku ani tak moc, myslím, netočila. Teda v televizi ano, to se nechci rouhat, to jsem hrála všelijaký pohádky nebo spoustu toho dabingu bylo, ale co se týče třeba těch filmových příležitostí, tak to nebyla žádná sláva. I když, Marečku, podejte mi pero, bylo a zafungovalo. Že jo, neustále se reprízuje, ano. Je to nesmrtelná komedie. Ale když se vrátím k tomu divadlu, tak když si vemu Národní divadlo, ať už stará scéna, nová scéna, ale přece jenom velké jeviště, velké hlediště, stovky diváků, a pak třeba naproti maličká Viola, kde je asi 85-6 míst, tak co to dělá s hercem? Přece jenom z velké scény na malinkou a opačně? No tak to je právě prima, no. To je vlastně, a já díky bohu jsem to takhle měla možnost střídat jako už vlastně od dob studií. Vlastně, když jsem byla ještě na DAMU, tak jsme tam měli takovou první študáckou hříčku, která se jmenovala Nezbední Robinzoni. A to teda musím říct, že ta tréma, když jsem tam nějakhle jsem nesla růži a vcházela jsem a dokonce jsem musela zpívat, jo, což pro mě není úplně jako dneska ty mladý zpívá jak úžasně, jo. U nás tenkrát, jako v té naší generaci, se to zas tak jako moc, bylo to takové jako bonus navíc, ale ta samozřejmost, kterou třeba ti moji mladí kolegové prostě dneska zpívají, tak já úplně koukám. No tak já jsem s tou růží a tím třesoucím se hláskem vcházela do té Violy, no tak to si taky pamatuju, samozřejmě, dobře.
Máte nějakou svou roli z minulosti, na kterou velmi ráda vzpomínáte, za kterou jste opravdu šťastná, ať už divadlo, film, televize? No víte co, tak ale ten život, jak jde, tak člověk zase až tolik nevzpomíná. No tak jako jo, tak si vzpomenu, ježišmarja, to bylo hezký. Aha, to jsme vlastně dělali to a to, nebo to, ale jakože bych, nevíte co, to, co se děje a já z toho nemohu jako vyklouznout, protože cítím, že nejsem ve své kůži a zdaleka se mi nechce tak smát a šermovat rukama. Prostě od toho minulého týdne, kdy se stalo to, co se stalo na té Ukrajině, tak vlastně mám pocit, že se mi změnil nějak jako pohled. Já jsem se začátku měla úplně pocit, že jsem nějak, jako jsem si to nechtěla vůbec připustit, jsem si říkala, to není možný, to je jako, a pak se dostavila taková jako až paralizovanost, že jsem byla zmrtvěla, no a teď nedělám nic jiného, než že pořád koukám do internetu a snažím se jako získat nějaké informace a najednou mám pocit, že divadlo a všecko a vlastně celý, jako jak jsme žili doposavat, že se to strašně moc změní a takže teď nespomínám, teď spíš jako trošku s obavami přemýšlím, co bude. Byla teď dvouletá zvláštní doba covidová i pro vás herce, samozřejmě všechno stálo, kromě dabingu a asi natáčení. Ta nám jaksi odplula, přišlo tohle, že jo, ten konflikt válečný na té Ukrajině. Co to s dámou poválečného narození, ale samozřejmě, když jste zažila vstup vojsk 68, co to s váma dělá? Jaký máte pocit prvotní? No strašidelný, vlastně tomu nechcete věřit, jako máte pocit, že jako probuch ne, tak o tom jsme jako četli v románech, nebo co, nebo se dívali na filmy a to, že jako opravdu ta hrozba bude naplněna, to teda, to mě nenapadlo ani v těch nejodvážnějších snech a vlastně jsem z toho fakt jako upřímně zděšená. Strašně moc teda obdivuju, jakým způsobem se k tomu ti Ukrajinci postavili a vlastně jsem i vděčná za to, jak se k tomu staví teda ten Západ, ale veselo mi z toho není. No. Tak zažila jsem samozřejmě, když mi bylo 15, jo, tak přijeli tanky a já si pamatuju, jak jsem stála v koupelně před zrcadlem a jako jsem si říkala takovou větu, uchadíte, ať si ju dá, my vás děsně chatím, jo. Jděte pryč, my nechceme vás tady. A představovala jsem si, jak to jim řeknu, jo. Tak máma mě zavřela doma, že jo, já jsem nesměla nikam, jo. Bylo mi 15, ale tak samozřejmě to nezapomenete nikdy, že jo, nikdy. To, jak prostě se lidi úžasně semkli, to, jak jsme stáli v těch frontách, to, jak jsme poslouchali furt ty malý tranzistorový rádia. No a bylo to vlastně podobný, že jo. Kluci vystrašený na tancích, kolikrát ani nevěděli, kde jsou, že jo, no a teď dneska ty záběry, když se tam vidíte ty dva vyděšený mladý lidi, který prostě ani netušejí, že jo, mysleli si, že jsou někde na cvičení a jsou v ostrých bojích, no teď je to strašný. Přesto všechno, vy herci máte tu výhodu v takových dobách a to myslím, že měli herci za války, myslím ti běžní herci, ne ti, kteří kolaborovali s tím režimem, že mohli přece jenom dávat trochu té radosti těm lidem a trochu zapomenout na ty starosti. Skočím vám do řeči. Víte, co je zvláštní? My jsme předevčírem hráli audienci u královny, což je takový náš hit, že jo, Iva Janžurová v tom exceluje jako královna Alžběta a bylo vlastně, my jsme to hráli v neděli a ono to začalo ve čtvrtek. Tak zvláštní představení jsme ještě nikdy neodehráli. To vám bylo jako kdyby prostě na celém tom představení byla nějaká deka. Aha. Byť třeba jsme to hráli už po covidu a naopak lidi prostě úplně toužili se bavit, jo. Dokonce aplaudovali po různých jaksi slovních smečích, jo. Tak najednou to vám bylo úplně jakoby, no pod dekou prostě hrozný, protože najednou tam byly i vlastně různý konotace, že jo, tam se trošičku jaksi nahlíží do těch horních pater, no a bylo to zvláštní. Jenom jsem říkal, že vlastně jak vy herci máte tu výhodu, že umíte předávat třeba tu radost, když to není třeba vážné téma, je to komedie, nebo je to film, nebo je to televizní věc. Tak je to i pro vás v životě třeba jakýsi relax, když jste třeba neprožívala úplně třeba dobrý chvíle, osobní nějaký, tak... Jakože máte možnost útěk třeba jakýsi... No tak samozřejmě, já si myslím, že celá ta naše profese je pro mnohé z nás
únikem, nebo takovou tou úžasnou, jakože se vlastně, že opravdu na 2 hodiny se odstřihnete od té reality toho života a najednou prostě něco předstíráte nebo prožíváte. A když máte ještě to štěstí, že to třeba ty lidi zajímá a oni vám vracejí svou reakcí, tu vaši, jako to, o co vy se snažíte, abyste je pobavil, no tak to je krásný. A to mám za sebou, zrovna včera jsme měli Violu a bylo tak úžasný publikum, že vlastně to člověk fakt, jako to se tak jakože nadechne, no a pak zase jde do těch dalších dnů. Jako herečka máte raději komedie nebo vážné věci na jevišti třeba? No, víte co, já nevím, asi vzhledem k mému exteriéru jsem většinou obsazována do dramatických postav a tudíž vlastně já jsem z těch komedií zahrála hrozně málo. A to je a mi... toužila byste? No samozřejmě. I klidně nějakou ujetou babu no, v úzovkách? No samozřejmě, ježiš, a jak ujetou, to kak co jiného, že jo? Ale shodou okolností, kdysi už před mnoha, dá se říct, desítkami let, v roce 1999 jsem dostala nabídku dělat Kišonovu komedii Odací list v rokoku. A představte si, my to do dneška hrajeme. Prostě to už vyrostla jedna generace. A my pořád hrajeme toho Kišona a pořád jsou tam lidi a pořád se smějou. Tak to je dobrý. Pohádky vás taky neminuly. No. A když, tak jste byla i vtipná často. Někdy jste byla úsměvná, někdy jste byla k pousmání. Někdy k politování. Velmi často. Ale pohádky vás baví jako žánr? No tak to je hezky, že jo, samozřejmě. To je milý. Já co nemám ráda, tak jsou všechny takový ty střílečky, ty akční filmy a horory a thrillery. To teda opravdu, to jde mimo mě, to fakt nevyhledávám. Ale kdybyste si měla zahrát nějaký hluboko myslný psychologický drama, to jo. To by vás bavilo. No klidně, jsem s tím. Nějaký thriller takový psychologický. No. Muselo by to být vymakaný. No muselo by to být vymakaný. A ne taková ta tichá hrůza, a když tam ještě ta hudba začne hrát a tak. A mě už se dělá špatně, jenom slyším tu hudbu, ne, tak to radši ne. My vás od jara tuším uvidíme v televizi, v Policii Modrava. Jejda, už? Pokračování. Prý, vy to, vy ano. Máte informace, to už půjde. No, mělo by to jít, což je poslední řada. Bylo to loňské natáčení jiné než ta předchozí, nebo bylo stejné? Protože prý má být poslední ta řada, tak jestli jste si to nějak s tím vědomím víc užívali. No, víte co, ono, tím, že vlastně ta moje postava je tak striktně umístěna v tom konzumu a nedává jako příliš mnoho jako bohatších příležitostí. Já jsem furt říkala panu režisorovi, ať nám tam napíše nějakou jeden díl, jak se my, ty ženský, co tam pijeme to kafičko, jak se zapojíme do nějakého pátrání, tak to pan režisér ani scénárista bohužel nevyslyšeli, ale tak samozřejmě tak to prostředí je krásný, to srní je nádherný. Já jsem ho milovala ještě dávno předtím, než jsme tam začali natáčet a bylo to takový prostě na tu Modravu. Myslím, že všichni vzpomínáme velmi rádi. Měla jste třeba čas po natáčení tam zůstat, jít na houby nebo projít se po přírodě, nebo to bylo vždycky jako z natáčení do divadla a zpátky? No tak ono tím, že se to točí o prázdninách, tak to divadlo odpadá, že jo? Ale tentokrát jsme s Dášou Čárovou jsme měli jedno dopoledne volno a byli jsme se podívat na Výběhu pro vlky. Tam je prostě, no nebo to říkám hloupě, ale jinak se to jmenuje, prostě je to úžasně udělaný takhle na takových dřevě, taková dřevěná stezka a vy najednou tam opravdu někde v dálce vidíte opravdovského vlka a má to tam krásný prostředí, ty zvířata. Je to, říkám, je to krásný, tak Šumava je krásná. Vy máte 2 dcery, ano? Kateřinu a Kristýnu. Co dělají dcery? Pomamili se, potatili se po panu scénáristovi? Dcery jsou na mateřské dovolené. Takže a babička. Učinili mě šťastnou babičkou, takže já mám 3 vnoučata a je to úžasné. A profesně, než byly na mateřské dovolené, čemu se věnují? Tak starší Kačenka, ta vystudovala politologii a politickou filozofii na Univerzitě Karlově a Kristýnka, ta je vlastně magistra FAMU, obor scénaristika, dramaturgie. Jo, takže trošku. Takže ano. Kristýnka tam jako trošku tam víme, o čem mluvíme. A manžel Jiří Dufek je scénarista, dramaturg. Ano.
Pracovali vy jste často spolu, nebo někdy spolu, nebo vůbec ne? No to bych spočetla na prstech jedné ruky. No jako dřív to bylo vlastně takový nepatřičný, nebo jo, on moc byl, se to nenosilo. On byl za, když jsem já začínala, tak Jirka byl v dětské redakci a jako České televize, vysílání České televize a tam jsme snad se sešli na jediném projektu a to bylo ale úžasný. Tam jsem právě byla s paní Medřickou, Plášť pro vítr se to jmenovalo. Režíroval to Miloš Bobek, taková pohádka zvláštní, krásná. No a jinak, tak jako ne, to by bylo bráno, jakože prostě, jak se to říká, rodinný podnik, to se tehdy nenosilo, takže my jsme tohodle nikdy nevyužívali. Zaujalo mě, že jedna z vašich dcer se snad jakoby styděla za to, že jste herečka. Že vznikaly takové komické situace. No, tak tehdy nebyl moc bulvár, že jo? Tak no, na zaplať pámbu nebyl. No. Musím říct, že bulvár mě tedy opravdu nechyběl tehdy a snažím se si ho nepřipouštět ani dnes. A no tak, Kristýnka, tak to víte, no tak ty paní učitelky někdy tak jaksi nešikovně třeba některé věci jako formulujou, že jo? A neuvědomujou si, co tím tomu dítěti způsobí, že jo? Tak Kačenka moje, když byla někde v Lázních, tak tam říkala, mami, já jsem měla všechny kamarádky a prostě všichni mě měli rádi a pak jednou ta paní učitelka řekla, a teď tvoje maminka, to je ta Táňa Medvecká, ta herečka a najednou se se mnou nikdo nebavil a kdybys byla aspoň tak populární jako Ivana Chýlková. takže tak, no, to myslím si, že pro ty děti není úplně snadný. Já jsem myslel, že naopak, že když mají maminku, herečku, tak všichni chtějí s ní kamarádit, protože... No, nejsem si jistá, jestli to tak je vždycky. Myslím si, že to vlastně najednou udělá nějaký rozdíl přístupu k těm dětem a některé děti to asi nemusí mít rády. Jaké vy jste měla dětství? Vaše rodiče byli Slováci, u vás se ale mluvilo česky. Ano. Což je zajímavý. No jo, no, tak oni asi chtěli, abych jaksi dobře asimilovala, že jo, abych neměla přízvuk. A navíc moje maminka teda, ta nikdy čistou slovenštinou nemluvila, protože vlastně byla z vesnice, která je půlka na Moravě a půlka na Slovensku, takže tam ta slovenčina, taká ta martinská, to nebylo. No. A můj tatínek ten byl ze Zvolena, že jo, a vlastně studoval v Praze a maminka vlastně přijela do Prahy hned těsně po válce, takže vlastně a seznámili se v 51. roce a já jsem se teda narodila, nebo my se narodili, ne, 52. a já jsem se narodila, no bylo to rychlý, já jsem se narodila ve 53. No a vlastně nepamatuju se nikdy, že bychom doma mluvili slovensky, česky, fakt česky. Jste další v řadě hereček, která dělala balet, Helena Růžičková, Jarka Obermajerová, Dana Morávková. Co vám to dalo jako malé holčičce, mladé dívce do pak herecké profese? Jejda, no tak to byla radost, největší radost, protože já jsem opravdu strašně ráda tancovala a do dneška, teda navzdory věku, prostě když někde nějaká music, tak se mnou to začne hned, no jo, je to hrozný, to se nedá asi jako odpárat. No prostě pro mě to je jedna z jaksi z nejsvobodnějších projevů, jaký si umím představit, že jo, když prostě máte muziku a můžete tancovat, no. Takže já jsem to měla takhle jako jednoduchý, no tak jsem chtěla být tou baletkou, nevzali mě do té přípravky, protože jsem byla moc velká. No a pak ale ten, jako ta láska k tomu pohybu mě zůstala celoživotně. A chodíte na balet do Národního? No teda jsem hambářka, no Kovářovicko byla, no to víte, že když občas třeba v televizi jde nějaký přenos, no tak se podívám, ale jakože bych se na ty moje kolegy byla podívat, třeba je tam úžasný prej ten Kafka proces, Kilián tam udělal skvělý představení, no a jenomže já fakt hraju téměř 20 představení měsíčně, jo, což je dost, jo. Takže jste ráda, když do divadla nemusíte. No a tak potom prostě je opravdu pár těch večerů, kdy vlastně člověk se snaží to dohánět všecko ostatní, co zanedbal, no a je to hamba, no, hamba. Půjdu, co nejdřív půjdu. Aspoň na toho Kiliána se půjdu podívat. Budou mít kolegové radost. No nevíte, co já je obdivuju, to je tak strašně je těžká řeholem, profese, je, tak no. Strašně těžká ale profese. Ale kdo si to uvědomuje, že jo? Že je to ale vědomo. Hlavně víte, co taky, já jsem strašně třeba zimomřivej člověk a v Národním divadle tak profukuje, jo. Vy, když se postavíte mezi ty portály, no tak to jste v takovým průvanu strašným. No a oni prostě tančí, že jo, takhle z nich leje a pak si tam chuďátka sednou prostě na těch pár vteřin, jo, než si třeba převážou tu botu nebo co. No a tam
sednout do toho průvaru. Často polonazí, říkám, že no, jo? Úplně, no co polonazí, pořád nazí, protože vlastně už dneska žádný kostýmy se nenosej, že jo, teď jsou úplně, že jo, teď to vidíte, vlastně to jsou, no já, mají nejhlubší můj obdiv, jsou úžasný. Co vy a sport? To jste mě zaskočil. No, tak... Jako nejsem aktivní sportovec. Ne, nikdy jste nebyla? Ne, nebyla. Moc ráda chodím, to je pravda. A jako rychle, jako ostře chodím, to je pravda, že vždycky, jako moje děti mi říkají, mami, vždycky někam utíkáš. No, protože já jsem zvyklá tak jako rázovat. Jo. Ale jako aktivně jsem sport vlastně nikdy žádnej nedělala. Pak jsem měla takový období, kdy moje dcery byly v té pubertě, že jo, začaly se zajímat o fotbal a mě to tak připomnělo, jak já jsem za mlada taky s tatínkem chodívala na fotbal, tak jsem měla takový období, kdy jsem sledovala trošku teda víc ten fotbal a to mě bavilo, to se přiznám, protože jako ne, jakože Gambrinus ligu, nebo ne, to teda tolik času nemám, ale když bylo finále Ligy mistrů, jo, nebo tak jako tak, tak to a já jsem náhodou měla čas, tak se mi to docela jako líbilo, jako jsem si říkala, tyhle, to je úžasný, jako jo, oni tam tak makají ty chlapy, a když to dobře hrajou, a když prostě teď je to radost, a já miluju, já jsem takový kolektivní hráč, jo, takže když třeba bylo období, kdy hráli úžasný fotbal Bayern Mnichov, jo, tak to jsem se, už se, když byl Bayern, jo, anebo když byl Manchester United, když tam byl Ferguson, že? No tak jsem to sem teda nemohla vynechat. No ale a teď ještě teda musím říct, že teda teď mým fanouškem, oni vždycky říkají, komu fandíš? Já říkám, no, mně to je jedno, já fandím tomu, kdo hraje dobrý fotbal. Jo. A teď se mi teda hrozně líbí ten trenér, ten Jürgen Klopp, jo, ten co teď má, ten teď má Liverpool, že jo, ten trénuje Liverpool, tak těm jsem taky držela palce. No tak vidíte, jsem orientovaná. Teda z vás to padá, teda to člověk nečekal, kouká, co? Nečekal. Jste mohla komentovat nějaký přenosy? Ne, to ne, toho bych posluchače a diváky ušetřila. A jinak vás žádný sport jako tenis nebo nějaký třeba fitko nebo golf, to je moderní. Golf, ne? Jo, to jste, ano, to se mi připomněl, to nějak hned po té revoluci, že jo, přišel takový nějaký mladík a tak mě oslovil, nebo co, dal mi vizitku a jako, jestli, jako, a byl hrozně. A vy jste takový typ na golf? Jakože jsem ještě nebyla na golfu, já jsem říkala, prosím vás, já jsem, ano, jednou jsem to držela v ruce, když jsem byla v Austrálii za svým strýčkem, tak mě vzali na golf, no všichni se málem potrhali smíchy, že jo, protože já dělám všecko s vervou, že jo, jak jsem se rozpřála, bang, normálně, a už ten krtinec letěl dál než ten odpálený míček, no takže tak jako s golfem to ne, je to krásný, protože je to venku, to se mi líbí, ale že bych někdy měla, víte co, no já jsem taková trapná, no já furt pracuju, já nějak jako málo mám jako pro tu zábavu a pro ten relax a pro to tahat za sebou ty... tu golfku. Ty golfový hledák. Ráda třeba plavu, to jo, teda v moři, to je úžasný, když tak člověk podél břehu, teda občas se taky pustím na nějaká hluku, vlna, no, přijde, ne? Občas. No, ale tak jako víte, když tak jako lemuje, když tak tamhle vidíte ten břeh, jako víte, že byste, kdybyste šlápl na ježka mořskýho, takže doplavete, no ale tak to bych třeba, to jsem schopná plavat jako hodiny, to mě baví, když je ta voda teplá. Ano, musíte mít teplou vodu. Musí být teplá. No a když chcete odpočinout a nepracujete teda náhodou... Tak spím. Tak spíte, to vás baví. No. To je takový, a ještě nějaký jiný koníček zájem? No tak vlastně díky covidu jsem zjistila, že existuje něco jako zahrada. A to je vlastně úžasný, že jo. Když vás to jakoby osloví nebo a pochopíte toho Karla Čapka, jak píše tak krásně o těch zahradnících a tak, protože to je opravdu, to je nádhera. To je nádhera. A já díky covidu jsem zjistila, že je jaro, že pučej prostě pupeny na stromech, že pak ošetřujete ty travičky, jo, to tam vytrháváte. Tak to je úžasný, tak to mě... A jste takový ten Mičurin, co něco skříží s něčím, nebo nepouštíte se do žádných? Ne, takhle, Mičurin ne. Musím říct, můj manžel, tomu říkáme, že má zelený prst, protože ten kam zastrčí nějakou rostlinku, tak ta tam vyroste. No já jsem taková spíš asi razantnější, už myslím, že dost věcí jsem poničila, protože jsem přesně nevěděla, co vytrhávám, ale to je teda jako to musím říct, že mě nadchlo. A když potom máte ty vnoučata, že jo? No právě. A oni jdou a teď trhají to, co jste vypěstovali, no tak ježiš, tak to je taková motivace, že?
No tak fajn. Přece babičkovská role, to je taky svým způsobem relax, když to není na dlouho a na pořád. No to o tom, víte, o té babičkovské roli až ani tak moc nechci mluvit, protože moje dcery by mi dali co proto, protože hodně pořád ještě pracuju a jak jednou Adička řekla, babička jde do práce, viď? A Kristýnka říká, no babička by už nemusela pracovat, ale baví jí to. Takže myslím si, že moje holky by možná uvítaly, kdybych byla ještě více babičkou. Já se snažím, jako, když mám volno, tak být víc babičkou. No ale tak, když ještě pořád hraju hodně. Máte nějaký nesplněný, ne nesplnitelný sen, Táňo? Pracovní, soukromý, něco, co byste Já jsem, myslím, docela nohama na zemi a tak skromně bych si přála, aby to ještě chvilku zůstalo tak, jak to je a abychom byli všichni spolu a měli se rádi a nic špatného se nepřihodilo. Aby byl klid a mír. Já jsem na začátku v úvodu říkal, že když vás někdo slyší, okamžitě ví. Máte tak specifický hlas i v tom dabingu, okamžitě člověk ví. Co vy? Třeba máte nějaký dobrý ušiska. To mám určitě, ale říká mi to řada lidí. Jste velmi jednoduše rozpoznatelná prostě. Co ten dabing? Co vás na něm baví? Baví-li vás ještě stále? No tak samozřejmě baví trošičku, jak se všecko zrychlilo, že jo? Tak bohužel i se změnilo natáčení v dabingu. Dřív to byla taková až trošku společenská událost, že jo? Že jsme se tam setkali herci z různých divadel, všecko jsme probrali. No tak to dneska neproberete nic, ale vlastně třeba zrovna minulý týden jsem dabovala nějaký, počkejte, jak to říkali, že to, jak se to jmenuje? Bonus? Ne, jiný slovo to je. Na to, dělala jsem dabing teď na České televizi, jmenovalo se to Volejte sestřičky. A je to takový Call the Midwife, jo? Je to BBC formát a je to prostě o porodních asistentkách, no a jsou to jeptišky, některý jsou jeptišky, některý jsou prostě normální, civilní. No a je to hrozně takový, jako bych řekla, na současné poměry, jako velmi lidské, o emocích, o obyčejných věcech. Teď navíc casting vždycky britských filmů mě vždycky fascinuje, protože tam nemáte žádný ty americký vypreparovaný, krásný v 80 letech, vypadající jako, jako že jim je 55. To jsou fakt krásný lidi, jako, který jsou takový jako my. No a takže to jsem zrovna teď natáčela ten minulý týden. No a taky, no vlastně třeba jsem se tam potkala s Bárou Munzarkou, ale ta tam hraje jinou roli, no tak ono se to dneska takzvaně vytáčí, no. Takže si myslím, že to musí být strašný pro toho režiséra, že to jako musí být, jo, víte, že kolikrát neslyšíte partnera, že, no, že dřív se to dělalo opravdu živě v dialogu. Teď už prostě jedete jenom podle těch kódů a slyšíte ten originál, no ale vlastně dřív jsme odpovídali si jeden druhému v tom studiu, tak to se změnilo. A byl nějaký dabing, na který do smrti nezapomenete? Něco, co jste třeba se vám nedabovalo dobře, nebo naopak jste si řekla už nikdy? Ne, tak teda teď jste mi připomněl, abych přidala něco veselého. Když jsme dabovali Sex Missy, jo, polský výborný film a těmi dabery mužskými byl, myslím, že to byl Vítě Price a Vašek Postránecký. A já jsem právě s Václavem byla jako partneřila, jo. A tam prostě přece je ta scéna, já jsem tam vlastně dabovala takovou tu ostrou, že jo, takovou tu vlastně téměř jakoby, já nevím, velitelku nějaký tý státní policie nebo tajný policie nebo co. No a tam vlastně dojde k tomu, že vlastně ona se zamiluje, že jo, a tak jako, jak je to tam přísně odděleno, že jo, to je jako, že mužský jsou potlačení a že teda jenom ten ženský svět, no tak najednou ejhle přijde k tomu něčemu přirozenému, čili k tomu spojení toho muže a ženy a já jsem byla jaksi připravená, tam jsem prostě měla nějak jaksi jako vykřiknout nebo dát prostě nějaký zvuk, že jo, a já jsem se nadechla a ten Vašek Darebák řekl, no jak to děláte u vás doma, a já jsem prostě v tu chvíli ze mě nevyšel ani prostě a my jsme to museli skončit ten večer, protože já jsem se tak strašně smála a tak strašně styděla, že jsem prostě ze sebe nevydala ani zvuk. To mě teď napadlo, vidíte.
Tak to jsou humorné chvíle. A pak nějaký domín, který jste si řekla, už nikdy v životě nic takového nebylo, nic složitý. No, musím říct třeba, že jsem byla hrozně vděčná, že jsem mohla dabovat krásný film, který se jmenoval Mrtvý muž přichází. To byla Susan Sarandon, která za to dostala Oscara. I ten film pozbíral mnoho Oscarů. A to byl film na téma, jako zda, jak si má jakési obhájení trest smrti. A to bylo velmi vážné téma a teda to, ten způsob, jakým to teda ta paní Sarandonová hrála, byl úplně strhující, tak to nezapomenu nikdy, protože to jsem si připravovala doma, že jo, tam dokonce ještě byly pasáže, citace z Bible a tak jsem se na to hodně připravovala. To jsem byla vděčná, že jsem mohla dělat. Vy máte dvě Thálie, máte Českého lva, máte cenu za dabing. Co s váma ceny dělají? Nemyslím fyzicky, ale ne, víte, co dojímá tak vás to? Jste na to hrdá? Nebo je to nějaké jako nakopnutí k další práci? Ne, víte co, já to beru tak, jako bych řekla docela, jak to říct, no, nejsem natolik bláhová, abych si to nějak jaksi připouštěla, nebo aby mě z toho stoupalo sebevědomí, nebo co. Prostě beru to tak, že prostě v jisté chvíli se, dejme tomu, jisté skupině lidí, která o tom rozhodovala, třeba zrovna tohle, jako je to zaujalo, nebo se jim to líbilo, ale myslím si, že nějakou širší platnost, nebo tak, to bych teda fakt nepřeceňovala. Samozřejmě jsem za to ráda, ne, že ne, tak protože víte co, když člověk něco dělá, tak má vždycky radost, když dostane nějakou tu zpětnou vazbu, že jo. A to je jedno, jestli jste herec, nebo jestli uděláte skvělý oběd jako šéf-kuchař, nebo jestli výborně přeložíte knihu, že jo, to je to tež. No, takže ale nepřeceňuju to. Jsem za to vděčná, vážím si toho, ale... Kultovní seriál Most od Táně Medvecká. No. Jste tam hrála nějakou spolumajitelku autoservisu? Jo, je to tak, ano, s Jirkou Šmicrem jsme se opět setkali. My jsme takový, často, že jo, ano, my jsme takový dva hezcí lidé dohromady, takže to bylo moc prýma, to bylo s Honzou Prušinovským a to je teda, myslím, pan režisér, který má secakramensky dobrý ucho, prostě ví, prostě koho s kým dát a dává velikánskou jako svobodu těm hercům, ale samozřejmě jaksi v nějakých mezích intenzivně. A tak. A myslím, že jako to bylo šťastné setkání. A vůbec jako celkem takový zázrak, že na půdě České televize vznikl takhle odvázaný seriál. A vlastně i odvážný. Protože... No, no, ano, odvážný i odvázaný. Tak, tak. V čem je ta síla toho seriálu? Že? No tak samozřejmě něco jiného je. Já jsem se o tom bavila třeba s lidmi, kteří žijí tam v těch oblastech a ty zdaleka teda takhle vstřícní k tomu nebyli, že jo? Protože mají samozřejmě jinou zkušenost a tak. Ale přece jenom si myslím, že to téma, které je jako docela jako zásadní a sice to jaksi integrace toho romského, jako našich romských spoluobčanů, tam byla nějakým způsobem jako pojednaná, jo? Někdy i, jak by se řeklo, korektně, jo, protože dneska ta korektnost, to je cesta do hrobu, že jo, to už prostě nikdo nebude udělat jakýkoliv jako joke, jakýkoliv jako for, protože se bude bát, že narazí, ale tady jako to ještě nebylo tak přísný, takže mně to přišlo vlastně, že to je dobrý, no, že se vlastně ukáže, že vždycky vlastně záleží na tom, jaký jsou to lidé, že jo, a není vůbec důležitý, jestli jsou takový nebo makový, že jo. Na co se těšíte nejvíc do nejbližší budoucnosti? Jako myslíte všeobecně? Pracovně, soukromně, všeobecně. Tak víte co, to zase se vracíme k tomu, čím jsme začali. No. Samozřejmě si uvědomuju, že ten svět se jako změní. Že jo? To nemůže být nadále takhle. Už ten covid to tak jako něco naznačil a teď vlastně to, co prožíváme, tak bych si samozřejmě, a to bude znít banálně, že jo, protože celé moje dětství jsme jako bojovali za mír, jo, a vlastně to byla prázdná slova, protože zaplať Bůh, jsem se narodila ve 53. a vlastně o válce jsme jenom četli, nebo jsme ji někdy sledovali, dejme tomu, potom v pozdější době, já nevím, že jsme viděli, že je válka ve Vietnamu, nebo podobně, no ale tohle z toho, jako, když vás to takhle, jako, když vás to takhle kousne, no tak jako si říkám jenom pro Boha, prostě ať se to zastaví, ať se, ať mě vůbec nejde do hlavy vlastně, že
v 21. století, kde se prostě jsou schopny na nějakých oběžných drahách spojovat prostě nějaký družice, nebo co vy vidíte, přímý přenos z Marsu, jo. Čili to jsou schopnosti člověka, tohle všecko lidi vymysleli, spočítali, zkonstruovali. No a prostě, a na druhou stranu prostě tady jak někdy, jak nějaký barbaři prostě v nějakých odporných plechových krabicích prostě sedou lidi masakrovat. No takže já bych hrozně byla šťastná, kdyby tohle skončilo a prostě nastoupil nějaký věk rozumu, protože ta planeta je v takovým strašným stavu, že teď, kdyby měli vlastně všechny síly nás všech směřovat k tomu vlastně pro vás zachránit to pro ty příští generace, tu biodiverzitu, to prostě, aby ještě ty děti věděli, že lítají ptáci a že lítají včely a že prostě, ne, tak my prostě teď všechny prachy se budou dávat do zbrojení, protože prostě jsme pochopili, že máme před sebou prostě tupou sílu, no tak se musíme bránit ty tupý síle. No. Je to hrozný. No. Hrozný. No tak přejme si, ať to brzo skončí dobře, co nejlíp. No jo, no. My vám, Táňo, přejeme a celý rodině hlavně zdraví, štěstí, to jste hodnej, nadhled, humor, který vám určitě nechybí. Tak musím říct, že teda teď člověka tak teď trošku nějak mu začíná chybět. No, no prostě vzít rozum do hrsti a uskromnit se, protože nebude jiné cesty, to je jasný. No a modlit se, aby nebylo hůř ještě. No, budeme si to přát. A děkuju, že jste přišla. Já vám děkuju za pozvání a nevím, co z tohohle vznikne, ale to uvidíte, no. Ne, bylo to hezký povídání. Díky. To byl náš dnešní host, Táňa Medvecká. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.